Vaše ulice, milí přátelé, vás zdraví, protože právě teď se nachází a má velikou radost na krásně renovovaném náměstí, kterému říkáme Mikulášské. Znáte ho, tady na kraji Slovan, v Plzni se nachází, krásně se dokola obchází, člověka provází mnoho pohledů na tu krásnou upravenou plochu a i na ty okolní budovy. Naproti nádherná škola, vzdělávání, skutečně tady má prostoru hodně. Za mnou úžasný pomník našemu mistru Josefu Kajetánu Tylovi. No a kromě toho všeho vám musím říct, že Mikulášské náměstí bylo pojmenované po svatém Mikuláši z Myry, tedy z Myry v Lykii. Byl to biskup, který tehdy tam působil a žil a prý byl velice štědrý člověk. A po jeho vzoru vy můžete každý den také tak trošičku býti vůči svým blízkým štědří a třeba je vzít na kafe. Udělat si čas na to kafe tady na Mikulášském náměstí jde. Tamhle je ta kavárna, neboť tam mají mnoho dobrého, nejen kávu, neboť tady mají ještě mnoho dalšího. A o tom nám poví úžasná servírka, úžasná proto, protože vás přivítá milým pohledem v tom novém prostoru, kde to voní novotou, Aneta Blašková. Dobrý den. Dobrý den. Tak co vše kromě té dobré kávy tady máte ještě? Tak ráda bych pozvala zákazníky na výborné víno, které zde můžou ochutnat nebo zakoupit. Je to víno z vinařství U Kapličky, kde se natáčel film Bobule. Další věcí je, na kterou si přijdou určitě i pivaři, že tady točíme jako jediný podnik v Plzni 14 světlou speciál Bernard. Dále zde máme tedy výbornou kávu, zákusky a pizzu. A v létě, za hezkých letních dnů, máme otevřenou i zahrádku, kde příští rok bude i dětský koutek. Musím říct, že toho je hodně. Mně se třeba líbí vůbec výzdoba těch skel, to zrnko kávy je nádherné, ty detailíky, které máte propracované, ale co se mi ještě daleko víc líbí, je, že kromě toho předního prostoru tady té klasické krásné kavárny, tak vzadu je místnost, jako by se tam člověk cítí jako doma. To byl záměr? Ano, přesně tak, aby se tady lidé cítili dobře a by tady byli, mohli relaxovat u kávy, u čtení. Tedy všude dobře, doma nejlíp. Tedy všude dobře a u vás v kavárně? Nejlíp. Milujete také ten zvuk těchto kávovarů, to šššš, ano, ano. No však se sem přijďte k nám poslechnout a zároveň si tu kávu můžete i vychutnat. Těšíme se na vás. Z Mikulášského náměstí jsme se dobrovolně přemístili sem do Houškovy ulice, která je zdobená mnoha krásnými domy, ale hlavně nám jde o to, že Karel Houška, milí přátelé, byl v 19. století proslulý plzeňský purkmistr, po něm je tato ulice pojmenovaná. No a my teď jsme se přesunuli sem, kde vykrystalizuje další pokračování pořadu Vaše ulice v neziskovce, jak se říká lidově, Krystal. Mohl bych říct, že tento pán je prezident, nebo ředitel, nebo vedoucí, minimálně, ale on si na to nehraje. On si hraje se životem v tom nejlepším slova smyslu, rád si pohraje s lidmi, kteří nemají to štěstí býti psychicky zdraví jako on, jmenuje se Jiří Pekárek. Je to on, který právě tady u tohoto stolu mívá právě ty návštěvníky sdružení spolku Krystal, kteří mají nejrůznější psychické nemoci. A vy jim tady můžete pomoci. Jak? Pomáháme jim tak, že ve středu třeba máme arteterapii, kde se můžou výtvarně vyjádřit. Ve čtvrtek je povídací den, v pátek máme za chvilku dramaterapii. V soboty, v neděle děláme výlety, chodíme po výstavách. Prostě snažíme se tady v klubovně strávit co nejméně času a furt někde poletovat. Je tedy důležité zdůraznit, že vaši návštěvníci jsou lidé psychicky nemocní a možná, že někdo nechápe to, že když je někdo psychicky nemocný, že to je člověk, který potřebuje pomoc, ale normálně v tom světě může fungovat. Ano, máme tady spoustu lidí, kteří fungují samostatně a právě proto chodí do Krystalu, protože jsou to lidi, kteří jsou většinou sami. A když na ně padne ta psychická problematika, tak oni s tím doma nevydrží, tak chodí do Krystalu.
Když by teď někdo se na vás díval a říkal si, mohu možná tomu krystalu nějak pomoci, může někdo se přidat, nabídnout svoji pomoc, svůj čas nebo třeba i nějakou podporu? Může, přijmeme jakoukoliv možnost podpory, ať už materiální, kdyby měl někdo počítač, tiskárnu nebo různé takovéhle věci, anebo kdo má dostatek financí, které může oželet, tak každá koruna nám prospěje, protože jsme neziskovka a počítáme každý desetník, každou korunu, ne desetník. A chci se zeptat na to, pokud mezi našimi diváky je někdo, kdo trpí psychickým onemocněním, i on se na vás může zkusit obrátit? Může přijít, může si to tady prohlídnout, můžeme si popovídat a takových případů jsme tady za loňský rok měli asi 20, že přišli a někteří zůstali, někteří ne, to už neovlivníme. To už je totiž život. Život, který umí přinést to i ono. Otázka je, jestli jsou mezi námi lidé, kteří se k oběma stránkám toho života umí postavit a pan Pekárek mezi ně patří. Tato žena se jmenuje Růžena. Je to krásné jméno a dozdobené je tím příjmením Skalická. A skálopevně je přesvědčená, že je dobré být celý život ve svém podnikání poctivý, pracovitý a to jí také kouká z očí. Podívejte se do nich, milí přátelé, teď jsme si tady povídali o té vaší práci a možná, že by bylo dobré, aby jsme to i sdělili tak trochu našim divákům. Tady dobrý den. Dobrý den. Já vás ještě doplním s tím skálopevným, že to magnio údajně znamená opravdu pevný skálopevný. Takže jsme se tady sešli původně dvě Skalické, nyní už tedy jenom jedna, ale k ní přibyla Skalová. Takže magnio, samá skála. Vememe to od začátku, kolik let jste na trhu? 24. rok jsme na trhu tady v Plzni. Zajišťujeme služby většinou pro Plzeňany a okolní okresy. Děláme komplexní realitní služby, včetně právnických služeb, to znamená servis kompletní. Tady je taková kuriozita, že od začátku je tady jen ženský personál nebo kolektiv. Ano, přesně tak. V začátku jsme byli úplně jediný kolektiv tohoto ražení a teď už pomalu se tady rozvíjí ta skupina těch ženských kolektivů, ale dlouho jsme byli opravdu jenom ženský kolektiv. Pak se o vás traduje, že máte rodinnou atmosféru? Ano, myslím si, že tomu pomáhá i to, že jsme ženský kolektiv, protože máme víc trpělivosti s těmi lidmi, jsme vstřícní, snažíme se jim pomoci opravdu od začátku do konce, to znamená, že i problematické nemovitosti dokážeme ošetřit tak, aby byly prodejné, případně aby se daly pronajmout. Takže myslím si, že opravdu se k nám mají proč vracet. Když to všechno shrneme, tak se musíme dostat k tomu, že za ta léta se sem musí vracet možná i ti původní klienti prostřednictvím svých dětí a tak dále. Tedy ty rodiny vašich klientů se u vás drží? Opravdu se tady drží, máme dokonce raritu, že máme 25. ukončený případ v jedné rodině. Tak to musí být mnoho zkušeností těch stávajících klientů, ale proč by se měl přijít klient nový? Protože se na nás vždycky může obrátit s důvěrou, že jeho případ vyřešíme od začátku až do konce v pořádku a že může být bez starosti, jak o své nemovitosti, tak případně i o své finanční prostředky. Přátelé, nemoc si nevybírá a jedna taková přepadla i našeho moderátora Richarda. Ale proto jsem tu já, abych svého kolegu zastoupil, tudíž o poslední návštěvu na Jiráskovo náměstí nepřijdete. A naše poslední kroky zde na Jiráskovo náměstí zamíří do společnosti Broker Consulting. A my už jsme uvnitř, kde na nás již čeká pan Jan Lenner, ředitel komunikace a PR. Dobrý den. Dobrý den. Můžete nám tedy říct, čím se vaše společnost zabývá? No, my jsme finanční konzultanti, takže se zabýváme vlastně tím, že když člověk chce si splnit nějaký důležitý finanční cíl, tak aby k němu opravdu došel. Výborně, takže já, když vás přijdu navštívit, tak co mi nabídnete?
A my vám nenabídneme žádný konkrétní produkt. My se vás napřed budeme ptát, co chcete, jaká je vaše situace, jaké jsou vaše cíle, jak máte majetek a tak dále. A na základě toho potom připravíme takzvaný finanční plán. Výborně, takže já mám nějaký sen, který bych si rád třeba chtěl splnit. Třeba mým snem je vyrazit na jachtě kolem Karibiku, dejme tomu. Přijdu za vámi a vy mi tedy poradíte, jak změnit financování třeba mojí domácnosti, nebo jak zařídit, aby ty moje finanční toky vedly k tomu, že já si ten svůj sen splním. Je to tak? Přesně tak to je, ale možná se vás předtím zeptám, jestli je důležitější ten Karibik, nebo třeba spokojené stáří, nebo děti, nebo zabezpečení sám sebe, nebo lepší bydlení. Někdy je potřeba určit správně ty priority. Výborně, to je taky dobré vědět. Jak se vlastně klienti k vám dostanou? Jak je oslovujete, nebo oslovují oni vás? Jak to vlastně funguje? Ty cesty jsou oboje možné. Máme tady v Plzni asi 8 poboček. Asi ideální je, kdybyste nás chtěl oslovit, kdybyste zavolal na naší bezplatnou linku 800 800 080 a naše operátorky už se s vámi domluví, co a jak, a buď si domluvíte schůzku na našem finančním centru, anebo u vás doma. Výborně. Takže moji finanční budoucnost už máme v podstatě vyřešenou. Co byste tedy vzkázal potenciálním klientům? No, když si chtějí udělat pořádek ve svých financích, tak ideálně, aby nám zavolali a uvidíme, co se bude dát dělat. Výborně, já vám moc děkuji a s vámi se všemi se těšíme u příštího dílu. Možná právě ve vaší ulici.